Mám. Čtyři se tady levá, sedm dlouhá, mínus. 80, pravá tři full, 150. Levá tři dlouhá, vidíš, až retarder zprava. Dvěstě, navěď, levá pět mínus, vidíš. 100, levá čtyři probrzdí stopa, do pravé sedm úzká moc. 80, pravá čtyři a full, do levé dva full. 100 přes horizont dlouhý full, ještě 80 proti lesu, levá pět a vidíš. A 40 levá šest dlouhá. Do pravé čtyři za keř. 50, levá 4A, do pravé 5A, do levé 4 dřeš, pravé 5A, 80, levá 7A. Do pravé 5 kurevsky dlouhé, vidíš, utáhne 7A. Do levé 6, utáhne 7A, do levé 6, do pravé 5 přes horizont malý, 50, pravá 2, levá 2, esko, ještě 50, horizont probrzdí 10, pravá 5A, řeš, a i hned levá 8. Dobrý. Do pravé 7 kurevsky dlouhé, vidíš, konec bordel, mínus, 100. Levá 5 je dlouhá 50, zane 6. 40, pravá 5 probrzdí do levé 7, vidíš. 50, pravá 7A řízni. Do levé 5, 80, do levé 5, 80, pravá 2, 150, levá 6 řízni. Pravá 2? Levá 6 řízni. Jo. 50, pravá 6, dlouhá, asi bordel, vidíš, 200, levá 4A probrzdí, 30, pravá 5A řeš, levá 4A probrzdí, 30, pravá 5A řeš, do levé 5A, do levé 5A, do pravé 4 řízně full, 200, levá 5, 20, horizont keš pravo, do levé 4, levá 5, 20, horizont keš pravo, do levé 4, full bordel řeš, 100, pravá 5 přes horizont, vidíš, kurevsky dlouhá, zadí 100. Levá 7, kurevsky dlouhá, vidíš. 7. 50, odpoč levá vyčoto. 150, levá 5 pro brzdy na bordelu, nad jeď moc, do pravé 8, úzké prodej. 400, rovnej. A až pravá 3 řeš moc full, do levé 1, zadí ještě 150, pravá 3 řeš moc full, do levé 1, ještě 150 a retarder zleva. Horizont s levou 1, do pravé 5A řeš vidíš, a do levé 3 full, do levé 3 full, 80, levá 8 řeš moc. Do pravé 6 dlouhé, řeš, bordel. A i hned levá 7A, bordel. 100, přes horizont, po pravu, full. 80, ve pravá 3 vidíš. Do levé 4A, probrzdí ještě 40, levá 8, kosa, bordel. 30, pravá 3 na horizont, vpravo, za ním 40. Levá 4, 5, delší, můžeš, 150. Brzdy na bordelu, nadejď pravá 8. 150. Hlavní. Jo, mám horizont pro brzdy po levu ještě 40, odboč pravá 9, kosa zabalí. Horizont pro brzdy po levu ještě 40, odboč pravá 9, kosa zabalí. 300. Rovnej. A až retardé zprava. Jo. Prava je. Ano. 50. Pravá 4, 5, řeš moc, vidíš, bordel. A 200. Levá 3, 4, přes horizont, konec přízni, za ní 100. A to je pravá 3, 50. Pravá 3, 4, řeš moc, vidíš. A ještě 100. Pravá 3, řeš moc. Do levé 4A řeš moc, pravá 3 řeš moc, do levé 4A řeš moc, 50, hodně doprava do levé 5 řeš moc, vidíš, 100, pravá 2 na horizont, full 50, pravá 4, 5 mínus, vidíš,
prodej, do levé 8. A pravé 7, bordel. 100. Pravá 3 řízně na horizont full s pravou 1. A 50 ťukně, levá 4 řízně, asi bordel. 150, pravá 5 konec prodej, utáhne 6, asi bordel. 100. Horizont středem full, až pravá 4 řež, moc vidíš. A ještě 50. A ta levá 9 kosa. Pravé 2, dvakrát full. Levá 3, do pravé 2, dvakrát full. 2, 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